Tak, teď mi tady spadlo víčko a za boha nevím kam. Chvilinku počkejte, já ho musím najít, bo se mě to pití vyleje. A mám ho. Tak jo lidi, já vás zdravím na dnešním streamu, kde se podíváme opět trošku do historie. Dlouho jsme teď byli zaseknutý u PlayStation 5, i když jsme si tam občas taky sem tam dali nějakou retro hru. Ale říkal jsem si, dlouho nebyla PlayStation 3, tak půjdeme vstříc obloze a podíváme se na tady tu suprovou simulaci z druhé světové války. Těhle těch simulátorů, co se letadel týče, moc nebylo, ono vlastně celkově moc simulátorů nějaký takovýhle vojenský techniky nebylo. Ač co se týče tanků, nebo co se týče letadel, či jiný techniky, třeba lodě, jo, většinou to jsou FPS střílečky, a hry s takovouhle tématikou, kdyby byla nějaká takováhle technika, moc nejsou. A když už jsou, tak to většinou stojí za prd. Ale tato hra se vymyká těmhle pravidlům a je to docela skvělá hra. Tak si dáme intro a jdem se do ní mrknout. Ahoj Zdeňku, vítám tě na streamu u týhle tý starý klasiky a doufám, že nebudeme mít problémy, protože mě zlobí konektor na ovladači tady a občas mě vypadává nabíjení, tak doufám, že nebudeme mít nějaký zásadnější problémy, ale už to možná i padá, že jo. Nechce mi to nabíjet. Já už tady mám nemocný konektor tenhle ten na tomhle ovladači a sehnat nový PS3 ovladač už bohužel nejde. Já bych když tak použil takovej čínský AliExpressový PS3 ovladač, no. Ale ten nefunguje tak, jak bych si úplně představoval. Tak uvidíme, třeba snad fungovat bude. Modleme se za to. Já časem koupím nějaký bazarovej, anebo z toho čínského PS3-kovýho zkusím přehodit ten konektor, aby nám to hezky šlapalo, takže kampaň. Jo, tady máme něco rozjetýho. Ještě tady je dost misí. Nevidíte, že něco, už jsme si odjeli, všechno to je na nějakou bronzovou hvězdičku, nevím, jestli to dokážeme dát i na jinou, nebo jestli se to dá dát na jinou, těžko říct, ale teď tady máme Wheel of Fortune, arkádu a pokusy na pokračování neomezený. Takhle to je od těch vývojářů nastavený, takže když zemřeme, bude se nám to vždycky opakovat. Prakticky nedá se tady zemřít, takhle to je nastavený. Co myslíš, ty jsou taky dobrý, ty... No, teď no usable ten kontroler, doufám, že to nebude takhle vypadávat. Ty čínský ovladače, že jsou dobrý, já si myslím, že moc jako dobrý nejsou, tam ta citlivost těch páček je taková dost tristní. A uvidíme, co to bude dělat. Když to bude zlobit hodně, tak to budu muset použít. Ta baterka je úplně mrtvá v tom ovladači. Jo, ještě zapnu zvuk ze hry. Tady ta hra zrovna PS4 ovladač neumí. Tak ještě si zvednu zvuk ve sluchátkách. Teď musíme zjistit, co tady vůbec je za úkol mise. Úkol mise vypadá zničit to město. Tyjo, to je nezvyk hrát na PS3. Je tady hodně znát, že to jede na 30 snímků za sekundu. Dá se něčím jiný pohled, dá. Nevím, který pohled je výhodnější, na který pohled co lítáš ty.
Critical speed. A teď musím zjistit, čím se přidává rychlost. Opravdu to chce ten originální ovladač, ten PS trojkovej z AliExpressu. Já jsem ho testoval. A má hrozně špatnou citlivost těch páček. Jenže mě ten ovladač bude vypadávat, jenom kvůli blbýmu konektoru. A to zkusím tady nějak omotat, já jsem tady vždycky měl nějak omotaný a ono to fungovalo. Jo, zdá se, že tady ty mise už budou hodně těžší. Ale ještě se držíme, ještě jsme nešli k zemi, já se divím, že vůbec nikoho nemůžu ani trefit. To je takovej nezvyk hrát na té PS3, fakt že jo. Takováhle brutální přesila, to v životě nemůžeme dát. Wow, co to bylo? Aspoň jednoho, kdyby se povedlo sundat. Už máme křídla jak sedník. Tamhle toho. To nevím, jestli byly moje zásluhy. Ale máme ho z krku. Já nevím, co jsou hlavní cíle. Mám tady někde... Nemám tady někde. Abych potřeboval vědět nějaký briefing, co je vůbec naším cílem. Tak za mě je jasný, co je náš cíl. Zbavit se těch stíhačů tady. Aby jsme měli klid. To je totiž naše největší nebezpečí. Musíme se na nějakýho soustředit. Když já se vůbec netrefím. Tak teď tam mám ten kříž, hezky, tak a jde. Já jsem lama. Já ho nesundám ani tak. Musím si trošku ubrat. Na to, že to hraju na arkádu, je to hodně těžká hra. Padl, ani jsem mu k tomu nepomohl. Ty to hraj z kokpitu, jo? To já vůbec nemám přehled z kokpitu. Kor, když už jsi takhle poškozený, možná tenhle pohled je docela v pohodě. Takhle jsem hrál Ace Combat, takhle jsem byl zvyklý hrávat na PS1 se Ace Combat. Oni už jsou všechny stíhačky skoro dole, ne? Protože teď už mě to zaměřuje jenom na ty cíle na zemi. Takže se začneme soustředit na ty cíle na zemi, a to jsou protiletadlový kanóny tam na zemi. Možná mám rakety. Jo, tady jsou i lodě. Já nevím, co mám, jestli mám bomby. Zkusíme trošku poškádlit ty lodě. Nezdá se, že bych proti ním něco zmohl. Je tady někde seznam úkolů, co mám udělat? To je vždycky ta šipečka, ne? Nebo šipečka ukazuje nejbližšího nepřítele. Jsem si měl přečíst briefing před tou misí. Takhle já nevím, co to teď po mně chce.
Přece se stíhačem tady nebudu ničit pozemní cíle, to je blbost. Odpovědět na otázku, ale nevím jak. Musíme tu loď. To ani nepoškodím. New secondary objectives. Ovládat kolegy. Jo, tam jsou nějaký jako rozkazy, jakože útok. Mission complete, ani nevím, co jsem udělal. Ale jako na rozehřívačku dobrý. Owen Wright's diary, June 20th, 1943. Tady máme nějaký povídání. Jaké je vůbec nejoblíbenější tvůj Ace Combat? Za mě je nejlepší asi trojka, ale to je daný tím, že jsem na té trojce vyrůstal. Tak zničený dva, tak nakonec jsem asi teda něco udělal. Apokalypsa. Rok 1943. Ale potřeba bych vědět, co tam mám vůbec dělat. Že by tam byl nějaký briefing nebo něco. Jestli jsem to přehlídl. Uvidíme teď před tou misí. Já to nebudu překlikávat. A ještě chci tady zapnout vlastně na YouTubeku, já potřebuji nahnat hodiny sledovanosti, takže asi ještě ten svůj stream tady pustím na telefonu. Aby to běželo. Tak. Teď mě to vypojilo ten ovladač, tam je úplně mrtvá baterka v tom ovladači do prčic. Tak. To já chápu, že baterka je skoro mrtvá, ale já potřebuji, aby to nabíjelo. Nechce se mi brát ten druhý ovladač, škoda, že tady ta hra neumí PS4 ovladač. Mám se vypínám. No, já budu muset vzít ten druhý ovladač, no, ten čínský. Ale to bude oprus. Tak, ten to nabíjí parádně. Tam nebude žádný problém. Akorát ty páčky, no, že jsou hůř citlivý. Ale u těch letadel to asi úplně tak nevadí. Oh, máme bombardér. Jo, takže začínám to chápat, ty mise jsou označený těma oranžovýma vlaječkama. Mrkneme se na pohled zevnitř. O, tady ani není. U těch bombardérů není pohled z kokpitu. Jak se vůbec tady zaměřují ty bomby? Takhle. Takhle zaměřím tu bombu, to je hodně pěkně udělaný. Schválně, jestli se trefíme. New secondary objectives. Já jsem teď nevěděl, čím se to háže, takže jsme to udělali úplně na prd. Trochu vejš, další nálet už bude lepší. Já asi stejně s nima asi úplně nemám zápasit, tak... Ale zkusíme to pro tu srandu. Tyjo, takovýhle manévry s těžkým bombardérem.
Líbí se mi ta skvělá válečná hudba. Má to nádhernou atmosféru s tou hudbou. Teď mě vadí, že mi to tam neukazuje tu kamerku, ale nevadí. To už bylo moc. Jo, ale jednu jsem tam usadil. Tak aspoň jednu jsem sundal. Zkusíme i tu druhou, třeba se to povede. Tady jsou jenom tyhle ty, tak to by tam asi, kdyby to šlo přepnout, tak by se to přeplo. Kousek si povodletíme. Pak zkusím zpomalit, on by ten bombardér mohl letět možná docela pomalu, oproti stíhači. Takže nevím, jestli to stočím na tu loď. Hele, tak, teď uberu. Přepnu si kameru, jo. To půjde, to půjde. ...900 metrů, 800. Wow. Tak plnej plyn. Tady ty mise mě sedí docela víc. Je to takový klidnější na ovládání. Ještě se můžeme pokochat grafikou. Nevím, jestli tady jde nějak měnit pohled. Oh, ono jde ještě takhle mířit přímo tím. Když si bombardovat, ono to zprůhlední přes křídlo. Oh, to je hodně pěkný. A sakra. Máme tady stíhače. Takže máme vybombardovat tohleto městečko. Nebo to je nějaká vojenská základna, vypadá to na letiště. Tak pojďte, hoši. Prásk. Snad se to ujme dobře. Ty vole, to asi není dobrý letět takhle přímo střem hlavě na ně. Škoda, že to ten PlayStation 3 nestíhá, že se to také trošku podsukává. Jinak by to byla úplná naprostá pecka. Počkejte, já si musím nějak vybrat ten cíl. A pak mi to na něj bude ukazovat, ale čím se ty cíle vybírají? Aby mě to třeba zaměřilo takhle. Tak, a teď mě to na něj bude mířit. Trefa! Už tomu začínám rozumět. No, hodilo by se mi, kdyby mi naši kolegové pomohli. Já jdu teda vybombardovat tamhle ty stíhače. Tak. Potřebuje označit. To jinak jako teda nechtěl bych v tom letadle sedět v té válce, to muselo být něco neskutečného, to musel být dobrý masakr. Tady pobombardujem. Au. Tohle pro nás nevypadá moc dobře. Mě by zajímalo, čím se pořádně přepínají ty cíle. Rick,
Škoda, že tenhle bombardér má jenom 4 bomby. Chtěl by to nějaký pořádný kazetový bombardér, co těch bomb má hromadu. Musíme to zvednout a sundat ho. Tě, ono to má docela výkon, ten motor. Parchante, pojď! Ale už se z něj hulí. Ha, Spitfire, to je dobrá ostuda pro stíhače, nechat se sundat od bombardérů. Tak ale my máme za úkol... Tamhle to žlutý, co bliká. Tamhle to máme za úkol. Teda aspoň si to myslím. Když bych se teda zbavil tohodle. Wow! Ty, jako koukám, že máš obrovský přehled, co se té techniky týče. To mě vždycky překvapuje, jak si tohle to všechno můžeš pamatovat. Asi se o tu historii musíš hodně zajímat. Jako chápu, že bychom měli zničit ty stíhače tady na zemi. Oni to asi nejsou jenom stíhače, to je ještě něco jiného tam na té zemi. A taky ta moje strategie, to musí být k smíchu, viď? Ty bombardéry se nikdy nedrželi takhle nad zemí. Nebo si to aspoň myslím, to je moje domněnka, lítali co nejvejš, už jenom kvůli tomu, aby je nesundala protiletadlová obrana. Já se také na ně netrefím, na ty cíle. Mě spíš baví tanky, no, ale žádná hra jako tanková nevyšla. Nebo vyšla, ale stojí ty hry za prd. Taky mě hodně baví lodě. A s touhle tématikou snad žádná hra na PlayStation ani pořádně nevyšla. Co se týče nějakých druhoválečných lodí. Tak teď to snad mohlo být účinný. Ty letadlový kanóny tam na té zemi jsou. Nedovedu si to představit hrát na obtížnost simulátor. Já se tady s tím trápím na tu nejlehčí obtížnost arkádovou. Au, au, au. Na to, že bych to hrál na simulátor. Možná jsem tam něco poslal. Mám šanci se trefit. Ale možná to uznalo. Už nám něco hlásej. Leave the battlefield. Opustit bitevní pole. Oh, hezky. Já si můžu přepnout na to. Na pilota tady.
nebo na pilota, na toho střelce vzadu. A na to, že to jsou stíhači, nám teda nestíhají. Přidáme naplno plyn a můžeme se klidně přepnout na toho střelce. Zeptám se tě na takovou otázku, měli to nějak vyřešený, aby si netrefili ocasní křídlo, když budu střílet tímhletím směrem, anebo musel si ten střelec dávat pozor a mohl si to křídlo poškodit. To by mě docela zajímalo, jak to měli vyřešený. Jestli tam bylo nějak nastavený, že v určitý pozici to přestane střílet. A nebo si musel opravdu dávat v zápalu boje pozory na to, aby si nepoškodil vlastní letadlo. Tyjo, z výšky stromů, já vždycky myslel, že ty bombardéry lítaly ve vejšce kvůli tomu. Za prvý, aby nebyly tak snadno spatřitelný. A za druhý, aby byly mimo dosah ty artilérie pozemní. Tyjo, lítá to tam kolem něj, ale že bych ho trefil. Takže tahle ta hra je jakoby podle reální tý, jo? Podle reální historie, jo? I was amazed this morning when Corporal Tuck told me I'd be piloting a Douglas A20G. These things carry a full load of 500 pound bombs and move like a stuffed balloon. Mimo křídla, takže si museli dávat pozor, jo? Nebylo to tam nějak mechanicky zabráněný. No, tak to teda muselo být hodně těžký. Tak to se divím, že když o nich Němci věděli, že se jim ta mise nakonec povedla. Pokud se na ně mohli Němci připravit, tak... To se divím, že jim to tak jako vyšlo. Škoda, že tam jsou titulky, tady jako vždycky nějaké povídání nebo nějaké představení, co se tam jako děje. Koukám, že se půjdeme za ten bombardér. Ne. Tady to už bude živější, jsem zvědavý, jak se to bude hrát na tom ovladači, na tomhle. Jo, tady na letadla to nevadí, tenhle ovladač. O, taky to má bomby. Destroy enemy ships, teď mi to tady krásně píše. No, potřebuji teda ty cíle nějak zaměřit. Teď mi to zaměřilo. A myslím si, že to má chudák spočítaný. Zkusím ubrat plyn. Nevím, jakou má minimální rychlost takovýhle stíhač, při který se ještě udrží ve vzduchu. Mně se to povedlo. Yes! Jeden je pryč. To vypadá na nějaký obyčejný křížníček. Protože nějakou těžkou bitevní loď by těžko jedna bomba asi takhle položila. Tak, potřebuji se na něj zaměřit. Nevím úplně čím zase. Nevím, čím se to zaměřuje, ty lodě. To by mohlo dopadnout. Zkusíme si pohled zevnitř. To vypadá velice pěkně.
Je vidět, že když to člověk chvilku hraje, že to dostane do ruky. Ale sakra, furt nevím, kterým tlačítkem se ty lodě zaměřujou, jakoby. Teď mě to na to nechce zamířit. To je jedno, ale sundám ho i tak. Tady mám mapku. Aha, tady to mám, Destroy Enemy Ships. Super, už to vidím. Dostali jsme trofej. Přichází nám akce. Enemy Fighters Destroy. To už bude oříšek. Nechci. Třebu se dostat těm stíhačům. O, ten zvuk těch kanónů. Já se na to trošku zvednu zvuk ve sluchátkách, abych si to pořádně užil. Oh, do toho ještě ta palba z těch artilérií ze spodu. Wow, au, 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 au. Tak to bylo hodně rychlý. Ale jako musím říct, že tohleto letadlo je krásně ovladatelný. Supravej tenhle ten stíhač. Koukám, že ještě není na dostřel. Až tam před ním budu mít tu tečku. Jak mám předměřovat. Teď. Už tam je ten záměrný kříž, jak mám předměřovat. A už se z něj hulí. Yes. Ale jako v opravdové bitvě bych asi nepřežil. Když si to vezmu, Destroy Second Flight of Fighters. Když si to vezmu, že oni měli třeba jenom na 20 sekund plný palby munice a já tady po něm střílím teda půl minuty třeba, to už bych měl okamžitě prázdný zásobník. Někdy bych mohl vyzkoušet, jak se ta hra bude chovat, když tam dám plný simulátor. Jestli by to bylo opravdu tak reálný, že bych střílel třeba 20 sekund a prázdný zásobník. Au, ale to tomuhle se nějako jako úplně nevyhnu. Nesmím je dostávat za prdel. Chce to sledovat tu mapku, abych je měl furt před sebou. Když oni jsou rychlí, mrštní. Ono je potřeba hodně pracovat i s tím plynem. Jako ubírat, přidávat při těch vývrtkách a to já moc nedělám. Ono vůbec jako ovládat to letadlo není žádná sranda. Rád bych si to vyzkoušel s nějakým kniplem. Nevím, jestli k PlayStation 3 něco takového vyšlo. Ale mohlo by to být zajímavý. A teď by to chtělo ubrat. A hned zase plný plyn. A teď zase, teď bych chtěl ubrat plyn, abych to překlopil dolů. A plnej. Že ono to je jako lehko se to říká. A už hůř provádí. Ještě mu dáme, chudákou. Oh, jak vyskočil ten pilot. Pěkný, jak se katapultoval.
No oni to něco jako vysvětlují z té historie. Ale jak to nemá titulky, tak se k tomu moc nedozvíme. I couldn't have my little girl hearing her papa was a deserter. My heart was pounding as I dispatched off three destroyers. Tak dáme si další misi, oni ty mise docela i odsejpaj. Pilot Glenn Duncan. Nevím, jak se to čte. To tady je asi nějaká encyklopedie, ne? Že se mi to takhle odemýká, já se zkusím podívat. Kampaň, tutorial, training. Profile, credit, není tady nic takovýho. Tak co se mi to odemýká? Kolik tady máme ještě misí? No, moc misí už tady není. 1943. A já už si nepamatuju, hrajeme tady jenom za spojence, nebo tady hrajeme i za Němce? Já si myslím, že tady musí hrát za Němce, ne? Ono to má ještě dvojku. To se musím podívat, jestli se to dá sehnat. A to vyšlo taky ještě na PS3, ne? Předpokládám, že na PS4 IRL už žádný ani nevyšel. Nebo a já snad ani na P4 nevím o žádným takovým leteckým simulátoru. Tam je ten Ace Combat, ale něco druhoválečného tam snad ani není. Oh, jak to tady je vybombardovaný, podíváme se, co tady máme. Nemáme nic. Ale tamhle mám ty piloti. Glenn Duncan, John Mayer, Neil Kirby, Robert Johnson, John Wirt. Procít to. Takže se mám dostat tamhle do té oblasti. Asi to nepůjde bez toho, aniž bych se tady s nima konfrontoval. Jak je nazvučený, ty zvuky jsou úplně reální. Tak, dosáhli jsme té pozice. Stop to Italian. Jo, jak jsi to věděl, že to jsou Italové s Němcema. Takže se jdeme s nima utkat. Tamhle toho nemám dostřelat, ten letí proti mě, takže to nevím. Ale sundal jsem ho. Už začínám operovat s tím plynem, že ho ubírám, přidávám. Tyjo, to bylo ale rychlý. Ještě, že to mám, že mám neomezený životy tam daný. Jinak bych si prakticky skoro vůbec nezahrál, kdybych to měl dělat celý od znova. No je to možný, že se také netrefím. A pryč. Je pěkně zpracovaný ta grafika, jak je poškozený to křídlo a tohleto. Když si myslím, že s takovýmhle poškozením už by to letadlo asi moc neletělo. Já tady můžu manévrovat jak chci a stejně mě sundají. Škoda, že to nemá český dubbing.
teď mě to hezky spavnulo za něj, tyjo, ten olej, jak se rozstřítil po obrazovce, nebo jestli to je nafta. Je po něm. Jako je to mazec, jak po sobě do těch rádií řvou, a to si vem, že to vesměs byli 20letý kluci třeba, nebo 18letý. To byli mladí kluci v těch letadlech i celkově na té frontě ve válce. To většinou byli mladí neskušený kluci. Nebo aspoň v těch filmech se to tak prezentuje, nevím, jak to bylo ve skutečnosti. Ale když vidíme ty svědectví z těch dokumentů a tohleto, tak jako povětšinou to byli mladí kluci. Jako klobouk dolů před nima. Musíme sundat tohleto. Ty vole, chtěl jsem to sundat a ani ťuk. Když si představíš, že dneska 18letý kluk by měl do tohohle sednout, no to si nedovedu představit. Jo, teď se máme soustředit na tanky, protože vlevo dole to ukazuje 11 tanků. Já přibrzdím. Nevím, co to má zarážit, tyhle ty kanóny. Ale možná takovej lehkej tank by to mohlo sundat. Osm tanků, tři jsem sundal. Nevím, co tady může být za tanky, ale to už jsme 1943, tady už žádný jako lehký tanky nebudou. Typu třeba Panzer 38 nebo něco takového. To už tady asi těžko. Šest, povedlo se. Ten obrázek je hodně malej, že z toho těžko poznám, co to je za tanky. V tankách se zase vyznám já. Ale z toho obrázku těžko soudit, co to bylo za tank. Už nedám. Už jenom čtyři tanky. Jo, oni ty letadla jsou docela rychlí, koukám, že se ta rychlost blížila až k tisícovce. To by mohlo dopadnout. Mise splněná, ne? Jestli nedostaneme další úkol. Máme se dostat do Primosole. To si můžeme dát pohled zevnitř. Trošku se pokochat. Wehrmacht Force. Tak uvidíme, co to je, jestli to jsou. Tanky, vojáci. Potřebuji se zbavit i těch vzdušných sil. Vykládou docela značný odpor. Tak
Oh, tak to musí být hodně dobrý, to zabaví na spoustu hodin. Určitě to jednou pořídím. Yes, já myslím, že to bude dobrý. ...23 tanků. O tanky jde, tanky ničíme, máme to vlevo dole. Ty vole, tam jich je. To takhle asi nesundám. Mám ho zaměřenej. Ono jich to bere víc najednou, když se trefím. 20. Po třech, jeden tank je za tři. To na něj zaměřilo. Já to dělám takovým dost zvláštním způsobem, takhle se vůbec nebombarduje, ne? Já si myslím, že většinou to dělali jakoby střemhlavě, ne? A nebo to byli speciální střemhlaví bombardéry, mně se říkalo střemhlaví bombardéry. Že nadletěl jakoby nad cíl. A z vrchu dolů, a ne takhle, jak to dělám já. To by mohlo. Třeba nevím. Mám vždycky ten terček by zčervená. Ještě 16, to je docela dost. Já se musím podívat, jestli to třeba někde na aukru nebo někde nenajdu. Když oni už se některé hry blbě skánějí. Na mě zaměřeno. Mohlo by být. 15. Tentokrát jsem snudal jenom jeden tank, teď už to nebylo po třech. Škoda opravdu, že nejdou rozstřílet i kulometem. To bych mohl sundat 3. Jo, sundal jsem všechny 3. Možná když trefím ten prostřední, tak bych mohl sundat všechny 3. Zkusím ten prostřední. Oh, tohle to je protiletadlový kanon, to není tank. A ty jsi to hrál taky na PS3, nebo na počítači? Na počítači se to jmenovalo nějak jinak, ne? Já si pamatuju, že jsem to hrával kdysi na počítači. Devět, to těch ještě je. A nějakou jinou takovouhle hru? Tohodle období. Nemyslím teď třeba Call of Duty, ale prostě nějaký tanky, lodě. Ale zkusíme střemhlavý bombardýrung. Třeba se povedlo. Asi jsem se netrefil.
Wings of Prey, jo, já si myslím, že jo, no, že něco jsem takovýho hrál. Ale tam to bylo hodně simulátorový, tam to nešlo přepnout do takového arkádového módu. Teď to trefím. Devět. Jako trefil jsem, ale neubývá to. Já trefu nějaký cíle. Oh. A je to v háji. Oh. Já trefu nějaký cíle, který ani nemusím. Já musím jen ty blikající, tamhle ty. Ty žlutý, tamhle to musím trefovat. Teď mi je to nezaměřilo. Tak si povodletíme. Pamatuju, na PCčku jsem ještě hrával takovouhle podobnou hru, ale to byla taková indie sranda. Nevím, jestli jsi to znal. A jmenovalo se to Plane Arcade. Psalo se to normálně Plane Arcade. Myslím, že to bylo na Stahuj.cz zadarmo. Prostě taková indie sranda, ale taky jako neskutečně zábavný simulátorek takovej arkádovej. Hodně jsem se nad tím pobavil. Kolik? Ještě 6. Tam netrefil. Jak tady mám jenom dvě bomby, tak to není úplně jednoduchý trefit. Kde to je? Tady ne, to není. A tak když už to mám zaměřený. Musím jenom ty žlutý cíle. Tamhle, už je vidím. Kolik máme? Skoro hodinu streamu, tak tady tu misi dodělám, ale určitě bych chtěl zkusit ještě jednu. Teď, mě ho to zaměřilo. Tak snad to klapne. Yes, pět. Počkej, Air Conflict, a to vyšlo na PS4, ne? Já myslím, že tu hru mám a že mě to nějak úplně nebavilo. To už se nějak nepovedlo a byla to hodně špatná hra. Yes, mise splněná. Už to nemělo takovou atmosféru, jako má tohleto. Ajajajajajaj. Enemy fighters ještě shot. Tamhle jsou. Ale to nevypadá na stíhače, nebo uvidíme. BF-109, takže jsou to stíhači. Au, mě není jen tak trefit. Ještě, že fakt mám neomezený množství těch letadel, to bych jinak nedal ani náhodou. Já to beru tak, jakože když mě sestřelej, tak mě to přepne do jiného letadla z naší letky.
tím si ospravedlňuju to, že mám ten neomezený množství letadel. Už se z něj čudí, už to má spočítaný. Je někde blízko mě, že ho nevidím. Ještě kusek, tak teď ho mám a teď půjde rychle dolů. To bylo rychlý. Když se mission complete, když se k němu dostanu hezky blízko, tak to je úplně paráda. Jako někdy to můžu vyzkoušet to Air Conflict, ale myslím, že jsem to zapl a neudělal jsem ani první misi a vůbec se mi to nelíbilo. Jestli to dostalo na starost jiný studio, že to nemá takovou atmosféru prostě jako tohleto. Trofej. Encyklopédie. Tady někde musí být nějaká ta encyklopédie. Odemkli se všechny mise asi už ke konci. A já si myslím, že to ještě na jeden stream dám. Germany would never fully recover. The war was now for the Soviets to lose. They had many difficult battles ahead. With the ultimate goal of not only liberating occupied Soviet territories, but taking the war all the way to Berlin and wiping out the Nazi regime once and for all. Tyhle ty záběry jsou hodně děsivý. A large salient formed on the front line of the Ukraine. Centered around the town of Korsun, the salient was defended by two German armies. Both sides concentrated large forces in this small area, including dozens of divisions, thousands of tanks and heavy guns, and hundreds of thousands of soldiers. With two simultaneous pincer attacks from the flanks, určitě se do budoucna tomu tématu nějaký studio bude věnovat. Věřím tomu. German forces inside were to be surrounded and wiped out, Stalingrad style. The operation was meant to deal another heavy blow to the German war effort and pave the way for the Soviet advance into Germany itself. Tak, 1944, už se blížíme docela ke konci. Máme rok do konce války. Máme Rusáky, jo? Půjdeme si zahrát za Rusáky. Ty zvuky jsou fenomenální. To je jako to se té hře musí jechat. Ty zvuky těch kanónů. Máme se, jak to vypadá zevnitř. Pěkný. Jak je ten zvuk hezky změněný. Když jsme vevnitř. Zvenku. Úplná pecka. Baví mě mise, kde se střelují bombardéry. To jsou takový snadný cíle. Tady se mně strašně líbí ten zvuk těch kanónů. Co máme dělat? Destroy artillery guns. Mám zničit artillery, ale... Tady je docela živo. Je
do toho blízí. Já bych si tady trošku nejradši nejdřív vyčistil tu oblohu. To bylo hodně rychlý. Ani kolem něj nelítá, on je 2,5 kilometru daleko, o co se snažím. Zkusíme zničit tu artilérii teda. Máme 8 raket. Ty jsou docela účinný. Je vidět, že to úplně nějaký stíhač tohle není, ta manévrovatelnost tady není nějaká extrémní. Teď to vypadá na naší zkázu. Já se ho nezbavím. Můžeme pokusit. Trafil. Já se mi to uznali. Já vůbec nepoužívám ty příkazy, tak bych mohl dát třeba ať bránit. Ale nevím, jestli to je, že budou bránit mě, nebo co budou bránit. Nastavím je na obranu. No to mě teda moc neubránili. Destroy artillery guns, ještě to asi není. O, ten alarm. Tak spustili ty sirény. Jaký to má dostřel? Kilometra půl. To je jako docela randál střídat na kilometra půl. To nemá smysl. Stavíme na obranu. Musíme zničit tu artilérii. Nemá smysl se tady s nima přestřelovat. Tak. Tamhle kilometr a půl, tak to zkusíme. Jsou těžký mise tohleto už. Chudáci ty dole, tyjo, takhle zasypávat raketama. To jsou jako de facto docela bezbraný cíle proti těm letadlům. Poslední dva. To by se mohlo povíst. Ještě mi to neuznalo. Jo, jo, uznalo. FV-190. Destroy. Tak nastavím ty svoje na útok. Asi nemá smysl zkoušet ty rakety. Ty rakety jsou spíš na pozemní cíle. A
ale co kdyby náhodou. Takový ohňostroj. To přidám. Když se nám ten Silvestr blíží, tak tady uděláme trošku ohňostroj. To byl by to mazec, kdybych se tou raketou trefil. Ale je mi jasný, že na to určený nebyli. Critical speed, já jsem si hodně ubral, je dobrý, že to takhle hezky píše. Teď už bych mohl, jak jsem se mu dostal za prdel. Jo, on má taky solidní výdrž. Jeden nedole. Já mám tady hned toho druhýho. No ono se říkalo, že ty tanky neměly moc velkou životnost na bojišti. Jenom pár minut. To je 190. No se stmívá, nebo se mi to zdá? Manévruje. To parkant tak se drží u země. To se mně vůbec nelíbí. Říkej, co má za výdrž. Už. Ještě něco? Zvuk toho motoru. Nějaký cisterny tady budou. German fuel truck. Palivový nákladňáky, takže cisterny. Jo, vypadá to tak, takový pěkný červánky tady, vypadá to, že se snívá. Hele, a to, na to se těším, to by mohlo parádně jít. Cisterničky by mohly jít parádně ničit jen tak kulometem. Zkusíme. Pojďte cisterničky, pojďte. Jelibo raketku. Tak to bylo snadný. Žádnej nový úkol nemáme. Mission complete. Ještě pro tu srandu. To tam padne. Trefa. Andrew Danilov died January the 25th, 1944. Tak tohleto letadlo mě docela sedělo. Z téhle hry se zrodil War Thunder, ten bych mohl taky někdy vyzkoušet War Thunder. Já jsem ho hrával takový v té době, když to nějako vyšlo. Ale radši jsem hrával World of Tanks, protože to bylo takový víc arkádový a zábavnější.
V tom War Thunderu jsem úplně nechápal, jak ten systém funguje. Tak, mrkneme se, kolik nám tam zbylo misí. Máme hodinu 11 streamů, to je tak akorát. Aby nám to vyšlo ještě na jeden stream, no a pak teda koupím i tu dvojku určitě. Tak jdem se podívat, kolik tam máme misí. No, to bude tak akorát. Jeden. To už zkusíme dojet. Jedna mise, jeden, dva. Spočítáme, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm misí. To si myslím, že na příštím streamu krásně dojedem. Ale ještě by mě teda zajímalo. Tady musí být někde ta encyklopedie, ne? Co se to tam odemyká? Tady máme intro. To je taky pěkný. Podívám se tady na to profil. A tady to je Hangar Encyklopedia. Taktika, historie, interface a ten hangar, tady si můžeme prolížet ty lodě, ne? Teda lodě, letadla, podíváme se na německý. Já mám vždycky radši Němce. O, to je pěkný, to je pěkný. Škoda, že to nejde víc přiblížit. Tady si můžeme dát nějaké informace, 20 mm kanón to má v křídlech. BS-109 F4. Škoda, že to takhle načítá, BF-109 G2. O, tohle to je hodně pěkný. A určitě tady musí jít nějaká single mise, kde si ty letadla může člověk vybrat. Tak se ještě podíváme na spojenecký letadla. Těch německých tady moc není. O, A20G. Pěknej bombardérek. Hurricane. IL-2. Co vlastně ten IL-2 byl? To byl takový nějaký lehký bombardér, že? P-51 Spitfire. Koukám, že těch Spitfireů bylo víc verzí. Jak? Taky těch letadel tady moc není. Ještě můžeme mrknout, co tady je zajímavého. To bude o těch pilotech a ta encyklopedie. Taktika. Jo, tady jsou nějaký taktiky. Škoda, že to je jenom takhle popsaný. A když člověk neumí anglicky, tak se z toho moc nedozví. A tady je historie. A tím, jak se prokousáváme tou kampaní, tak se nám to tady jakoby otevírá. Škoda toho, že to je na PlayStationu, určitě na počítači, to je přeložený od fanoušků a člověk by se něco zajímavého dozvěděl, no. Postrach tanků IL-2, jo. Tak jo, já to tady stopnu. Tohle schodíme. Tak jo, rád jsem tě tady viděl. Jsem rád, že jsem si zahrál zase tady tu super pecku.
A na tvoje doporučení určitě koupím i toho dalšího Ila. Zkusím se podívat, jestli to na Aukru není. Hlavně se mrknu na YouTube, jak to vypadá, jsem na to zvědavej. A myslím si, že ještě jeden stream a máme tady tu pecičku dohranou. Tak jo, díky za skvělý výklad historie, zajímavý informace o těch strojích a snad se brzo uvidíme u další takovýhle skvělý historický hry. Tak se měj a hezký zbytek večera. Čau, čau.